Takže nazdar borci, já vás tady dneska vítám, opět vás vítám u nás na kanále Moravacars.cz, na kanále, kde si můžete objednat auto na objednávku. Tak to je, jako toto je konkrétně zase z programu auto na objednávku, to znamená auto, který se zákazník objednal, my jsme to vyčmuchali, zajistili, poservisujeme, vydáme zákazníkovi a zákazník si bude akorát užívat do té doby, než mu z toho něco vyletí, protože to je GTIčko. Teďka tady stojím v podstatě na takových miskách vah, protože mám tady konečně auto, který spopularizovalo samo sebe vlastně ve dvou takových velkých milnících, protože první Golf byl na světlo světa ukázán v roce, zdá se mi, 1974. No a o dva roky později GTIčko. To znamená, že 1976 a 2026, to znamená 50 let budeme slavit za chviličku s GTIčkem konkrétně, což je naprostý masakr. Je to velice oblíbený auto, tady vidíte asi, poznáte šestou generaci a ta vlastně vznikla v roce 2008, končila myslím 2012. To je poslední model, to je devátý měsíc roku 2011. Pak už to nahradila vlastně sedmá generace. Pro někoho oblíbená, pro někoho neoblíbená. Tak každopádně jako nejméně oblíbený GTIčko bylo asi čtvrkový GTIčko s velice jako nepovedeným 1.8 turbo. To tam si myslím, že v tom GTIčku nemělo vůbec co dělat. Pokud se jmením, napište mi to do komentu, ale měl jsem jich asi 10, takže vím, jak to auto jezdí a jak to auto funguje. Tady máme generaci vlastně EA 888. Ta generace měla vlastně 4 takové jako podvývojové stupně. Každopádně první stupeň a druhý stupeň, ten stál za houby, byly tam problémy v podstatě s rozvodňákama, s napínákama, vydrželi tam rozvody 40 až 60 tisíc kilometrů, začalo to rachta, mohli se to udělat znova. Tady máme už vlastně tu poslední generaci a kód motoru zdá se mi CCZB, to znamená 155 kW, manuální 6-kvalt, jak povídám 9/11, takže vlastně poslední model, než vzniklo, než vlastně se začala prodávat sedmá generace. Auto, který má bez pár kilo 14 metráků, se mnou teda potom trošku víc pohon teda té čelní nápravy. A jak povídám, tady tohleto je auto, který se uchytilo, nebo v podstatě Golf je jedno z těch nejvíc prodávaných aut světa a k tomu GTIčko je vlastně naprostý etalon. Jo. Jasně, ve své kategorii má potom Megány, má potom další a další auta, které jsou silnější, ale tady toto je prosím vás obyčejný lidový auto. To koncepčně nebylo vyvinuto k tomu, aby to trhalo rekordy na Nürburgringu, anebo aby to prostě vyhrávalo na sprintech a aby to mělo aktivní diferáky a jedno s druhým prostě. Obyčejný Golf, šestkovej, kde zpracovali jinak světla, jinak lampy, jinak nárazníky. A auto každopádně posunuli trošku níž. Ta čelní náprava o nějakých 22 mm proti standardu, zadní náprava vlastně o nějakých 15 mm. I to udělá dost. Hodili tam na to 18. Trošku sportovnější progres v podstatě celého toho tlumení. Tady toto konkrétní auto má ještě adaptivní tlumiče, to znamená Normal Sport Comfort, rovnou od výroby. Má to ty svoje standardní sedáky, do kterých sednete a cítíte se opravdu jako ve sportovním voze. A o tom se dneska budeme asi bavit. Takže Volkswagen Golf GTI, šesté generace, auto na objednávku z našeho programu moravacars.cz nebo z našich webovek. A myslím si, že se budete mít asi jako čím bavit. Pokusím se to natočit zase tady takhle na poprvé, pokud tam udělám nějakou chybu v textu, už to nebudu spravovat. Omlouvám se za to, klidně to potom napište do komentů. A každopádně mě taktéž potěší odběr vlastně tady toho kanálu, abyste se taky dozvěděli něco jiného, než jenom nějaký nesmysly natočený GoPro kamerou na bazarech v Německu. Hezky se bavte. Takže jak tady víte, tak opírám se o kapotu, pod kterou je 155 kW, to znamená 210 koní, což úplně stačí na tady tento pohon čelní nápravy. Motor generace EA 888. No, z toho mého povídání jste asi zjistili, že se jedná v podstatě o tu poslední čtvrtou evoluci, o tu poslední generaci vlastně tady této motorové jednotky. A to by nebyl Němec, aby si nepověděl, hele,
po těch 4 generacích, po několika letech prostě vývoje, upgradeování a všeho možného, kdy nám to prostě žralo olej horem spodem, kdy prostě se nám tam míchal benzín prostě, benzín s olejem, k tomu ještě padaly rozvody, k tomu špatné odvětrání klíkovky, k tomu dalších 1000 věcí v podstatě, tak jsme to vychytali, funguje to, co s tím uděláme? Dáme to dál? Ne, normálně to zrušíme a uděláme nový motor. Udělali tedy novou pohonovou jednotku, která každopádně oproti tady této generaci je zase lehčí, agilnější, pružnější, má všechno odlehčený, všechno jinak vyvážený, jak už teda vačky, tak klíkovku, tak ojnici a všecko úplně jinak. OK, navíc teda ještě je tam start-stop systém, protože je to na podvozkové platformě MQB, je tam vylepšený vlastně, vylepšený elektronický chladicí management vlastně celého toho motoru, té motorové jednotky. K tomu teda je tam ještě vlastně variabilní nastavení jak na té výfukové, tak na té sací straně, protože tady tento motor, tato motorová jednotka má pouze časování akorát na té výfukové vačce. No a problémy Volkswagenu začaly znovu, protože každopádně vždycky nějaké ty evoluce, potom to ještě trvalo, než se to vychytalo. A tak se můžeme bavit i o tady této generaci, ale každopádně jako EA888 v té poslední generaci, kterou konkrétně já tady mám, o kterou se opírám, kterou mám pro zákazníka, tak 100% jako špatná není. No. Asi tak. Jo, jako je to fakt hezky. Tak, jsme už v určité části videa a já jsem tak nějak doznal toho, že bychom si mohli povědět vůbec ten úplný začátek, který tak jsem nějak opomněl, protože jsem si nespomněl na to, jak to vlastně ta objednávka vznikla. Pamatuju si, že jednoho krásného dne k nám došla zhruba asi 14 dní zpátky poptávka na dvojkovou Škodu Fabii RS. To znamená, že tady aspoň vidíte, že ta věc za mnou je teda jako velký skok oproti standardních 1.4, která má taky 180 koní, ale prostě objem ničím nenahradíš takzvaně. A já jsem to teda zákazníkovi v té jeho ceně rozmlouval, protože to prostě není dobrý, ty Fabie jsou všechny ty dvojkové generace, každá druhá je nahnilá někde, vždycky tam nějaký problém. Pamatuju si, že mi vlastně poslal nějaký odkaz na nějaký Fabie. Já jsem mu hnedka zvětšil ve Photoshopu určitý části, určitý místa na té karoserii, který jsem viděl úplně jasně z těch fotek, že jsou prostě zhnitý, že tam jsou prostě pokryce, že to je strašná lakovačka, že to prostě není dobrý tady tohleto. Nakonec slovo dalo slovo, tam se domluvili vlastně na Golfu, tady této šesté generace GTIčko, kde ten rozpočet sice zůstal stejný, 250 tisíc, ale jsem se podíval na to, jak se tady tyto auta vůbec prodávají. Tak povídám, hele, tady je problém v tom, že ty auta jsou od 2 do 4 kg. Jo. Teďka si povíte, za 2 kg, tak to bude pěkný vrak. Za 4 kg, tak to je blázen tady tohleto. No, že mrkněte se klidně na Bazoš a uvidíte tam vlastně pár nějakých aut, které jsou bez 10 nebo 20 tisíc za 4 kg. Jsou to poslední modely, jako tady tento, jsou to určitě v lepším stavu než tady tohleto. Jsou to nějaké úpravy na tom, nějaký stage, nějaký dofouknutý vlastně auta. A ovšem tady tohoto zákazník všechno nechtěl, chtěl vlastně originál stav a originál stav jsem mu tady i tady s těma 18 palcovými kolama vlastně nabídl já. Vlastně po asi týdnu od uhrazení, takže tady tohoto auto byla taková rychlovka, teďka nás za tom čeká práce, protože každý tady tohoto auto jako něco skýtá, každý toto auto má něco za sebou, na nějaký ťukanec, nějakou bouračku, nějaký nedobrždění, nějaký podvozkový komponenty, nějaký spojky, nějaký cokoliv dalšího prostě, a to se nebavíme vůbec o těch základních věcech, jako jsou oleje, filtry, čerpadla, ty svíčky prostě, takové základní prostě věci, které se na tém autě musí udělat, takhle to slouží ještě nějaký pátek, takže tady konkrétně byl rozpočet na toto auto 280 tisíc korun, za 280 tisíc korun, tak si povíte, ty to je hrozná garda, to by to nedal, jenomže sami se mrkněte do inzerce, co se kdy prodává, počítejte si aspoň ty základní investice, mrkněte se, kolik dneska takový auto stojí v podstatě pneumatiky, druhý kola a tak dále. Tam, kdybyste chtěli opravdu dát druhý kola, tak vás to vyjde jenom na 25 tisíc prostě, protože zákazník tady tyhle ty nechce. Takže se budou prodávat a budu tam dávat ještě nějaký jiný 5x112. Toto je myslím, že ET41 nebo 51, pletu se. A uvidíme ještě, no, ale jako není to jako všechno zlato, víte, jak to chodí v těch inzercích, takže není to legrace. Od 2 kg do 4 kg a to je sakra velký rozptyl na takový starý auto.